To byla kapela Slza a song Celibát a Milda mi někam zmizel, protože já ho podezřívám, že on šel hledat, jestli tady něco nemáme od Dáme jídlo. To je totiž naše další soutěž. Nevím, jestli znáte Dáme jídlo, nevím, jestli Milan teda dorazí, podle mě ne. A doufám, že mi teda něco nechá. Každopádně Dáme jídlo. Pokud jste trošku líní jít ven do restaurace, ale máte velký hlad, Dáme jídlo je skvělé, já ho používám docela dost často. No Mildo, ale prosím tě, je to super, vyberete si jídlo, druhý jídla, třeba Indii, sushi. Mildo, co dál? Tak hlavně, že jsme si dneska na Instagramu psali s Dáme jídlo, ať se koukají, že budeme soutěžit o ně. Tak zdravím, já mám Dáme jídlo taky rád a mám tu apku staženou a vždycky tam dám takhle a oni to přivezou. A právě skvělý je, že vy si to vyberete, zadáte si, za jak dlouho to chcete dovíst, zaplatíte, všechno to je vyřízený a prostě za chvilku vám dovezou jídlo, což je super. A oni ti taky dokonce někdy dají ještě nějaký korunky navíc na nějaký dezert, sladkou tečku. Tam losuješ pak na konci, víš to? Aha, tak to já jsem ještě nelosovala. Běhají dezerty a když trefíš tři stejný, tak to. Jo. Tak jaká je soutěžní otázka? Soutěžní otázka je, do kolika měst Dáme jídlo rozváží. A budeme soutěžit o 3 vouchery na 500 korun. A nápovědu najdeme kde? Dámejídlo.cz. Takže my si to za chvíli řekneme, rychle soutěžte, já myslím, že 5 kilčů na jídlo, to je docela já dobrá věc. Tak Nikčo, tak honem jdi odpovídat a my se za chvíli uvidíme. Zpátky v Mixer Show v posledním vstupu. Jako první si vyhlásíme výherce Dámejídlo.cz, soutěžili jsme o 3x voucher nabitý na 5 kilo. Takže docela dobrá věc. Rychle, aby se nám to nevybilo. Takže poukazy vyhrává Karolína Procházková, dobrou chuť. Bohunka Sypalová, dobrou chuť. A Pavlína Machoňová. Takže 3 holky, předtím 2 kluci, tak to máme tak hezky rozdělené. Kluci na auta a holky. Jídlo. A ještě jsme měli RegioJet. RegioJet. A to myslím, že byla taky holka. Tak správná odpověď zní, ptali jsme se na to, do kolika měst vlastně Dámejídlo.cz rozváží. Určitě Praha, Brno. No a pojď a, ještě 8. A pak ještě 8, tak Ostrava. Prostě 10 měst to je. Takže 10 českých měst si může pochutnat na nějakém dobrém papání. Mm-hmm. Tak. No.